Dvě verze, jak se vypořádat s traumatem v dětství. Cassie versus Lexi. Cassie je obecně hodně nenáviděná postava a upřímně chápu proč. Ale pořád je to příběh holky, která zoufale touží být milovaná. A i když je ta postava fiktivní, myslím si, že jednu takovou holku každý z nás zná in real life. Ale proč vlastně taková je? No, odpovědí na to je daddy issues. Neustálý chaseování, zasloužení si pozornosti a lásky od svého otce a později ten stejný vzorec i u svých kluků. S tím i souvisí i neustálý odpouštění a dávání XY šancí, i když by fakt jako neměla. A teď Lexi. Pojďme se podívat na tu scénu, kde je táta, který je mimo, veze v autě. Cassie ho omlouvá, že to bude dobrý, trošku si to překrášluje. Když to Lexi, ta vidí tu realitu a vůbec si jako do té situace nechce. Obě to, co se doma dělo, zasáhlo, ale každá se s tím vypořádala trošku jinak. No vidíme, jaký dopad to má na Cassie, ale přijdeme, že u Lexi to není až tak na první pohled patrný a hodně lidí to přehlídne. Lexi se hodně uzavírá a distancuje se od těch situací. A to je odpověď na to, proč ho nenavštíví ve vězení, protože s tím nechce mít už nic společného a nechce být tomu vystavená. No, zní to jako mnohem líp a zdravý, no problém je v tom, že takovýhle lidi mají pak problém navazovat hluboký vztahy a někomu se otevírat.